Dámská běžecká obuv Nike Flex Runner patří ke špičkovým modelům rovnějšího sklonu a nižšího kotníku. Hlavní důraz je kladen na odlehčení. Svrchní část boty včetně jazyku pokrývá speciálně vzorovaná a vysoce prodyšná síťovina, která je zárukou velmi komfortního pocitu vzdušnosti a výborné regulace optimálního vnitřního klima a odvodu nadměrné vlhkosti. Minimalistickou výstuž vedení zajišťují speciálně tvarované segmenty tenkého termoplastu, včetně ikonického loga Swoosh na boku. Vyšší mírou zpevnění pro výborné ukotvení disponuje patní kalíšek. Příkladné zpracování a přizpůsobení klenby nohy umocňuje minimalistický systém stažení Flywire, napojený na klasické šněrování, kterému nesmí chybět průvlky pro uvázání běžecké smyčky. Boty zaujmou nezaměnitelným nadčasovým designem, včetně speciálně tvarované mezipodešvy z osvědčené odlehčené evapěny, která v kombinaci s velmi komfortní, výjimatelnou vnitřní stélkou velmi dobře tlumí dopady. Výrazného odlehčení bylo docíleno také díky provedení samotné podešvy, která je pouze na nejvíce zatěžovaných místech opatřena odolnou abrazivní pryží. Boty s rovnějším dropem 7 mm lze doporučit pro závodní běžce s neutrálním typem dopadu a standardní šířkou chodidla. Výborně se budou hodit také pro jiné sportovní využití. Jejich atraktivní design je předurčuje také pro pohodové volnočasové nošení.